Několik desítek žáků řemeslných oborů automechanik a montér svářeč skládalo právě v pátek 19. června závěrečné praktické zkoušky. Ty se odehrávaly v jednotlivých dílnách školy v areálu na ulici Zahradní. Podívat se na ně přišli také zástupci města Jablunkova, spolupracujících firem a Moravskoslezského kraje, který je zřizovatelem této střední školy. V nedávno otevřené učebně virtuální reality prezentoval ředitel školy Roman Šotkovský nový název, logo i plány školy do budoucna. Budeme dále pokračovat do dalších 60 let minimálně s novou identitou, s novým nábojem, s novými obory. Tak, aby jsme vytvořili kvalitní školu, špičkovou školu, která bude nabízet vzdělávání jak s výučním listem, tak maturitní tady pro náš region, pro naše firmy. Když se podíváme 10 let zpátky, jak to tady vypadalo, jak to tady bylo prostě s prominutím takovou popelkou v regionu, takže jsem moc rád za to, že ten posun je. Je to i díky Moravskoslezskému kraji, děkuji panu náměstkovi Folvarčnému za to, že nás takto podporuje, protože myslím si, že bez něho, jak jsme tady seděli před 3 lety, to nemělo žádnou vizi. Jo, takže jsem za to moc rád. Všichni musíme udělat spoustu věcí pro to, aby skutečně ta škola zůstala i ve 21. století. Škola prošla určitou krizi, že klesal neustále počet žáků. Ten pokles byl způsobený především tím demografickým poklesem, ale osobně jsem moc rád, že se sešlo spoustu dobrých lidí, kteří se snažili škole pomoct a dneska vidíme ten výsledek. Škola se skutečně významně zmodernizovala, má učebnu virtuální reality, bude mít učebnu robotiky, má kvalitní dílny pro automotiv, spolupracuje s firmami, takže já si osobně myslím, že to, co si ta skupina lidí kolem té školy dala za plán, že tu školu posune do 21. století, že se to podařilo a že do budoucna ve spolupráci s celým sdružením obcí Jablunkovská nejenom, takže ten zájem o tuto školu bude vzrůstat a skutečně bude to kvalitní střední škola v Moravskoslezském kraji. Střední škola Jablunkov nabízí svým žákům učební obory a studium ve třech hlavních směrech. Jedna linie je automotiv, v tom jsou automechanici, kde se zaměřujeme na alternativní pohony. Je v tom obor doprava a logistika, kde se zaměřujeme na štíhlou výrobu, v podstatě výrobní systém Toyota, logistiku. Potom je to obor zaměřený do IT, ale IT pro průmysl, kde chceme mít jako nosná témata počítačové sítě, grafika, potom ty 3D záležitosti, no a samozřejmě robotika a automatizace, což je velkým trendem poslední doby. Proto vznikla přednedávnem laboratoř virtuální reality. Škola má také dvě standardní počítačové učebny, učebnu automatizace, robotiky a 3D tisku a učebnu základů elektrotechniky a diagnostiky. V nejbližší době má vzniknout i učebna pro práci s hardwarem. Díky projektovému programu OKAP 2 Moravskoslezského kraje chystá škola projekt vybudování učebny počítačových sítí a programování. Moravskoslezský kraj nám pomáhá opravdu hodně. Kdo vidí proměny Jablunkovské školy v průřezu posledních, řekněme, 10-20 let, tak to vidí, že se mění budovy a nejenom budovy, mění se i vybavení těch budov, technologie, takže to by bez podpory zřizovatele nešlo. S počtem žáků pod 200 patří střední škola v Jablunkově v kraji k těm menším. Naše vize je nabídnout vzdělání i dál, mimo region. Chceme se soustředit v první fázi na Slovensko a nabídnout těm našim budoucím žákům ubytování v rodinách, v privátech, aby měli možnost kvalitního studia tady u nás v České republice. Střední škola v Jablunkově si za 60 let prošla různými stádii své existence. Nyní chce s novým elánem a myšlenkami zdárně pokračovat ve výchově odborníků, které firmy potřebují nejvíce. Máme vizi špičkové školy, která nabízí kvalitní vzdělávání. Mám vizi učitelů, kteří budou se tomu oboru věnovat s láskou a budou mít patřičné výsledky.